Kravín zvýšil počet ustájených kráv o 14% na 285 kusů. O kolik kusů zvýšil kravín počet ustájených kráv? Takže my víme, že se přidalo 14% a to zvýšilo celkový počet kráv na 285. Takže i plus těch 14% je teď tedy 285 kusů krav. A my máme zjistit, kolik jich tam bylo ještě před tím 14% navýšením. To znamená, že asi méně, že jo? Takže my si musíme tedy napsat, že bylo nějaké původní množství krav. To si označíme jako 100%. A to máme vypočítat. To je x. No a pak přidali 14% krav. Takže víme, že 100 plus 14, neboli 114% je těch 285 kusů. 285 kusů. Tak, to je celkový počet krav. Pojďme to zase vyřešit přes 1%. Máme 285 kráv a to odpovídá 114%. 1% tedy zjistím tak, že 285 vydělím 114. Tak. Zaškrtnu si tedy 128. Tipnul bych, že by se to tam mohlo vejít dvakrát. Dvakrát 114 je 228. Odečtu. 8 a kolik mi chybí do 15? A 7, jedničku si držím. 2 plus 1 je 3 a kolik chybí do 5? A 5. 2 bez 2 je 0. Sepíši 0, ale to tady není, takže musím udělat desetinou čárku. A to odhaduji, že by se mohlo vejít pětkrát. Tak, pětkrát čtyři. Pětkrát čtyři je 20, dvojku si držím. Pětkrát jedna je 5, plus 2 je 7. A pětkrát jedna je 5. Bezva. Takže vyšlo 2,5. Teď víte, kolik je 1% krav. No a my máme zjistit 100% krav. Když znám 1%, ještě jednou, 2,5 krávy, to je divné, že? 2,5 krávy je 1,5, je 1%. No a my máme zjistit 100%. Takže to musím vynásobit stem, takže krát 100. No a vy víte, že 2,5 krát 100, to jde z hlavy, je 250. Takže 250 krav. Původně tam bylo 250 krav, takže tam bylo 250. Tak. A to je bez těchto 14%. Pak byl ten počet navýšen o 14% a najednou jich tam bylo 285 krav. No a my máme zjistit, o kolik krav je to více. Jo, o kolik se zvýšil počet ustájených krav. No, jestliže jich bylo 250 a teď jich je 285, tak je snad všem jasné, že se zvýšil počet o 35 krav. Těch 14% krav je totiž odpovídá 35 kusům krav. 285 minus 250 a to je 35. Takže 35 je konečný výsledek, ten bude podtržený dvakrát. Děkuju za pozornost a snad se povedlo.